Čau, my tě vítáme u tohoto videa. A dneska máme co? Nové video z nové série. Určitě jsme o těch sériích vypravili v několika videích. A jméno asi říkat nemusíme, máte ho i v názvu, máte ho i na miniatuře a určitě to poznáte i z videa. Takže to asi říkat nemusíme a vy si už pouze užijte video. Thank you.
No, natáčeli jsme cestu domů a jak si se to vyplo, takže asi budete mít až záběr. My už jsme dojeli a ujeli jsme skoro 14
kilometrů. No a to bude teda pro tuhle video všecko. Nezapomeňte dát like. Odběr a zvoneček. Můžete jít i na náš Instagram a můžete se s námi dát challenge. A můžete jít i na Discord server, kam hlásíme, že dneska vyšlo vlastně nové video z Abra Community Day. A... Tak se běžte podívat. Máte ho v kartě, Discord server. Takže tady asi. Tak se mějte krásně a čau.